Mezinárodní odborný veletrh for automation se letos konal v pražském veletržním areálu Letňany spolu s dalšími odbornými veletrhy. For Automation je klíčovým veletržním setkáním profesionálů z oblasti elektrotechniky, elektroniky, automatizace a energetiky. Na slavnostním gala večeru se tradičně předávaly ocenění za nejlepší exponáty Grand Prix. Takže třetí ocenění získává společnost Turk za bezkontaktní rotační senzor. Ten senzor je zajímavý tím, že oproti stávajícím rotačním senzorem, kde je na hřídel připojen kotouč, který na sobě má značky a de facto dochází ke snímání těchto značek. Kotouč, jak jsem řekl, přímo na hřídeli, tam jsou problémy, hřídel se chvěje, hřídel se posouvá, hřídel se ohřívá. Naproti tomu náš rotační senzor je pouze přichycen na stroj, na lože stroje nebo na nějakou kulisu. Rotační hřídel jenom prochází senzorem, není s ním nijak v kontaktu a na sobě má pouze unašeč. Unašeč samozřejmě rezonuje se snímačem a tím dochází k identifikaci polohy otáček a podobně. Bezkontaktní rotační snímač se skládá ze dvou částí, z vlastního snímacího elementu a z senzoru. Díky rotaci snímacího elementu je tento signál přenášen na senzor a dál vyhodnocován a zpracováván k dalšímu použití. Přístroj umí zejména měřit polohu, ať už absolutním způsobem, to znamená v závislosti na otáčení rotační části, získávat a udávat zpětnou vazbu o poloze té rotační části. Společnost Turk patří mezi přední hráče ve svém oboru. Firma se zabývá zejména vývojem, výrobou a dodávkami produktů pro oblast průmyslové automatizace. Nabídka obsahuje více než 13 000 druhů senzorů, sběrnicovou techniku a další komponenty pro výrobní linky a procesní automatizaci. Gratulujeme společnosti Turk k získání prestižního ocenění Grand Prix.